Dobrý den, připravte si učebnice a sešity na přírodovědu. Já si mezi tím zprovozním počítač, aby se mohli připojit žáci, kteří jsou doma. Technika funguje, vidíme, že Ivana je připojená, tak na začátku hodiny všichni se pozdravíme s Ivanou. Ivano, zdravíme tě, přepínám ti kameru, abys viděla celou naši třídu a řekni nám, jak se máš. Jo, už je to lepší. Bezvadný, to rádi slyšíme. Tak a pojďme se tedy věnovat výuce. Určitě vás všechny zajímá, jaké je hlavní téma dnešní hodiny. I Ivanu doma počítám, že to zajímá. Já přepnu, Ivano, pohled kamery, abys viděla, co píšu na tabuli. Hlavním tématem dnešní hodiny je cévní soustava, srdce. Krátce si zopakujeme, o čem jsme se bavili minule, to znamená, vrátíme se ke kostře a kostem, ale rozhodně hned potom se podíváme na srdce. Jak jsme si právě pověděli, páteř je pro nás rozhodně hodně důležitá. Taky jsme zjistili, že některá zakřivení páteře jsou naprosto normální. A pojďme si v krátké aktivitě zopakovat, jak z čeho se naše páteř skládá, z kterých částí. Ivano, máš nasdílený odkaz v chatu, tak tě poprosím, aby ses tam přihlásila a my společně dáme dohromady celou páteř. Kdo budete vědět, klidu se přihlaste. Petr se hlásí. Já myslím, že krční je jako první. Krční, ano, správně. Tak ví už někdo, která část páteře? Ivana? Hrudní páteř. Hrudní páteř, tak zkusíme. Tak, co navazuje na hrudní část páteře? Máme tady křížová, kostrč, bederní. Tak, prosím tady. Já myslím, že bederní. Bederní, výborně. A máme tady kostrč a křížovou. Ivano? Křížová kost a potom kostrč. Kostrč, tak zkusíme. Tak, měli jsme to správně, co myslíte? Ano, výborně, tak vidíte, dali jsme dohromady celou páteř a dokonce správně. Pojďme pokročit dál. Z jakých částí se tedy skládá naše páteř? Pojďme si to vyzkoušet. Ivano, najdeš v chatu odkaz na jednoduchou aktivitu, kterou jsme si připravili. Prosím tě, pusť se do toho a poskládej nám páteř od hlavy až po boky, po pánev. Poprosím tě, nasdílej nám plochu a my se na to společně podíváme a vyhodnotíme. Tak, vidíte už moji plochu? Vidíme, perfektní, můžeš se do toho pustit. Nahoře je krční páteř, pak je hrudní páteř, potom bederní a potom křížová kost a na konci kostrč. Tak, co si o tom myslí třída, než Ivana dá automatickou kontrolu? Souhlasí, vidím, že souhlasíte. Ivano, měla bys to mít správně, co na to počítač? Počítač potvrdil, zaskorovala si výborně, gratuluju, pojďme dál. Nově probíráme cévní soustavu. Přemýšleli jste někdy, jaká část, který orgán cévní soustavy je ten nejdůležitější? Ivana se nesměle hlásí, tak Ivano? Srdce. Správně, je to srdce. Přemýšleli jste taky o tom, jak to vlastně naše srdce vypadá? Podíváme se na 3D model.
co si pro nás připravili kolegové na Fredovi. Tak takhle vypadá naše srdce. Ivana vidí? Dostatečně velké. Zajímavé, že? Pojďme se teď do hloubky podívat, z čeho se to srdce skládá, jak funguje a jaké má funkce. Dnešní hodina šla výborně, děkuji moc všem, i tobě, Ivano. Doma v chatu máte, jsou vám k dispozici veškeré aktivity, které jsme dneska prošli, takže si je můžete všichni ještě jednou vyzkoušet. Věřím, že se vám hodina líbila. Ivano, i tobě doma. Přeju hezký zbytek dne a příště se uvidíme. Na shledanou. Mějte se. Ahoj.